Česká televize uvádí animovaný seriál Nejkrásnější pohádky. Trojský kůň. Před dávnými a dávnými časy se trojský princ Paris beznadějně zamiloval do krásné řecké princezny Heleny. Milenci utekli z Řecka přes moře do Paridovy domoviny, do města Tróje, plného nádherných zahrad a obrovských pokladů, které se rozkládalo mezi mořem a pouští. Řekové nad únosem Heleny zuřili. Vyslali 1000 lodí a 1000 bojovníků, aby Tróju zničili. Ale dobít Tróju a získat Helenu zpět byl nelehký úkol. Trója byla obehnána kamennými hradbami a měla těžké železné brány. Řeckým vojákům se nedařilo je přelézt ani prolomit. Katapultem vrhali kameny a zápalné koule, ale hradby byly pevné. Zdálo se, že se řecké armádě nepovede dostat se dovnitř. Priamos, trojský král, si byl jistý, že nepřítel jeho milované město nikdy nedobude. Řekové tábořili po 9 let na břehu moře, u mohutných hradeb a obléhali město. Po 9 let zuřila trojská válka a vedly se těžké bitvy v kopcích kolem města. Na obou stranách bylo zraněno mnoho vojáků, mnozí padli. Zdálo se, že válka nikdy neskončí. Až přišel Odysseus, jeden z řeckých králů, s chytrým nápadem. O několik dní později zbalila řecká armáda tábor a naložila všechno na lodě. Tisíce řeckých lodí opustili břehy a zmizely. Král Priamos vše pozoroval z nejvyšší věže svého paláce. Nevěřil svým očím. Řekové se stáhli. Nemohl uvěřit, že se tak silný nepřítel po 9 dlouhých letech bojů vzdal a odplul domů. Ale Řekové po sobě něco zanechali. Král Priamos se svými generály sešel na pláž, aby si to prohlédl. Řekové postavili obrovského dřevěného koně. Byl 20x větší než skutečný kůň a stál na kolech. Dřevěný kůň byl velkolepý. Jeho hlava se vznešeně tyčila a vyřezávaný ocas splýval téměř k zemi. Král Priamos žasl. Proč by tu Řekové nechávali tak podivnou, ale krásnou věc? Tento kůň nechť je obětován bohyni Aténě. Někteří lidé chtěli řeckého dřevěného koně spálit, ale král prohlásil, že by jeho zničení mohlo přinést smůlu. A tak nařídil svým mužům, aby přivezli koně do Tróje k paláci bohyně Atény. Trojští vojáci omotali koně lany a táhli ho z pláže přes bitevní pole a pak hlavní branou do města. Té noci uspořádali Trojané velkou oslavu. Zahnali Řeky, válka skončila. A jako válečnou trofej mají dokonce nádherného dřevěného koně. Ale Trojané netušili, že dřevěný kůň je dutý. To byla součást Odysseova chytrého plánu. V břiše koně byly tajné padací dveře. Uvnitř se v naprosté tichosti skrýval Odysseus se 30 nejlepšími řeckými bojovníky. Celé hodiny se těsnali uvnitř koně, tiskli meče a kopí a neodvažovali se ani pohnout. Trojané ukončili oslavu a šli spát. Padací dveře na břiše koně se tiše otevřely a řečtí bojovníci se spustili po provaze na zem. Dostali se za mohutné hradby Tróje úplně bez boje. Rychle přemohli spící trojské stráže. Řecké lodě ve skutečnosti neodpluly. Řekové jen předstírali, že se vzdali a stáhli. Tajně kotvili v zátoce na severu mezi útesy, kde je Trojané už nemohli vidět. Té noci připluli zpět ke břehu. Celá řecká armáda teď čekala za hradbami Tróje. Odysseus otevřel těžkou železnou bránu a vpustil zástupy vojáků do města. Trojští vojáci byli bez ochrany mohutných hradeb vydáni na pospas. Řekové rychle ovládli město a dobili ho. Po dlouhých 9 let se snažili proniknout mocnými hradbami a branami. Nyní díky chytré Odysseově lsti a dřevěnému koni Tróju konečně dobili. Nádherná Trója byla zcela zničena. Brzy zavál pouštní písek. Vyrobila Česká televize v roce 2016.